Dnes jsme se vydali otestovat naši soupravu. Jedná se o rozmetadlovou nástavbu společnosti Tebe a o tahač, agrotahač firmy Mercedes-Benz společnosti Kroj. Tento tahač disponuje výměnným systémem nástaveb, to znamená, že v našem případě lze rozmetací nástavbu odmontovat a namontovat tam vysokoobjemovou vanu. V případě nás dneska nejvíce zajímala rozmetací nástavba Tebe. Ta se vyznačuje výborným rozdružovacím systémem, to znamená rozmetací nástavba v našem pojetí je o objemu 17,5 kubiku s posuvným dnem, kde jsou 4 řetězy, každý řetěz má koncipovanou nosnost 24 tun. V našem případě naše předváděcí souprava je vybavena krytem pro boční házení, který je hydraulicky ovládaný, dvěmi rozmetacími talíři o průměru 1 metr. Na každém rozmetacím talíři jsou 4 lopatky z hardoxu napevno přišroubované, aby docházelo k rovnoměrnému rozhozu.